Hodně inspirace Šlitrem, ne? A přesně Suchy, tak, jo. Já jsem ho žaral v 60. letech a tak jsem se snažil, tak však je tam mám 40 písniček, jsem je se snažil napodobit, no, svůj život teda, ne je, ale svůj život. Ale ten... Když si zkutí rád zazpívat někdy tuhle. Paráda.